Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry Tavern Master. Nové video, nový den, pojďme na to. Přivítáme dobrodruhy v naší skromné krčmě. A můžeme si, jo vlastně nemůžeme si vzít elitní... Nemůžeme si vzít elitní servírku vlastně od minula, protože máme plno a jasně, splnili jsme event, takže jsme dostali 200 peněz, událost tady, dej mi hrášek, výborně, dej mi tohle, výborně, musíme počkat jeden den na další hrášek a tady máme další hrášek. Je škoda, že se tu nepíše vlastně u těch věcí, jak dlouho to bude trvat, jo, že tady máte zbývající dny, jestli to možná trvá všechno stejně? Uvidíme. 80 potřebujeme, no já mám samý přes 20, to je taký zbytečný. A nebo můžeme dát dohromady 23, 24, 23? To je zase málo. Co? To je málo. Do prčic, to so, teda dobrodluzy tohle, tak na. A dej mi nějaký jahody. To dáme takhle a dej mi sejra a ty jo, máme to, aspoň tři eventy jsme udělali, dobrý, hele, výzkum pokračuje, tohle splníme tím eventem, co jsme teďka udělali, možná, myslím, že měli bychom, ano, 20 hostů a ten jeden se tady určitě někde najde, to je menu, hej, oni to změnili, no ty kráso, vidíte to, oni na tom furt pracujou, to jsou věci, oni to rozřadili do kategorií. No, a tady máte eventy. A eventy... To znamená co? Recepty, které můžeme používat na eventy asi. Dobrá, my potřebujeme tenhle event... Zde. Tak. A ten máme 8, takže ještě příští den. Příští den. Dobrá, to jasně, to nemůžeme. Dobrá. Tady teda moc co, jako moc věcí není asi na práci. Můžeme ještě vyzdobit trošku tu naši hospodu. Hospodo! No akorát to za pauzu, teda tu hru. Počkej, tady dáme do dekorace. Když dáme stráže takhle, to bude dobrý, ne? Oni tam projdou. Tam to brání tomu obrazu, ale se mi nelíbí. Prodej to, dobrá. Tak jo. Jsme prodělali nějaký peníze, nevadím. Prodělali? Stojí to? Prodělali, jo. 225 peněz jsme prodělali, okay. Jo, to mě máte furt tohle sto. Takže jo, máme tady hosty a není tady vůbec plno, ale je tady prázdno docela v té hospodě, jak to? Cíle, my máme prázdno, jako poloprázdno. Nemůžem udělat nějakou reklamní kampaň, jako letákovou, třeba teda svitkovou kampaň. Budeme roznášet svitky po místních osadách. Tak, jo. Jo, a my můžeme vlastně zapracovat příští den, jo, to jsem chtěl, to jsem zapomněl, tu hospodu uděláme větší. Uděláme větší hospodu a tím pádem budeme mít víc místa, můžeme dělat tu polívku vlastně, ježišmarja, potřebujeme, jo, už se mi to vrací všechno, tohle potřebujeme, je, potřebujeme teďka tohle zkoumáme. A tak ten event přišel vníveč, sakra. Tohle vlastně teďka zkoumáme, tak šup, jdeme. A my to rozšíříme už teďka asi tu hospodu. No, to bylo slabota, teda. Vodu musíme doplnit asi. Všechno kupte, tak. Máme peněz dost. Co ten den? Ještě není půl noc a všichni jsou dávno fuč? To byl hodně slabý den, ale. My jsme prodali jenom 134 pití. Když to předchozí den 186 a 23 jídla. Jídlo jsme neprodali vůbec. Proč jsme neprodali jídlo? No, jestli náhodou to ten peč nerozbil, no uvidíme. Tak uvidíme teďka, schválně tenhle den, jestli se prodá nějaký jídlo. Hehe. Dobrá, máme tohle ale, to je super, což je mi teďka k ničemu, protože to nemůžu jak použít.
Ajajaj. Jak jsme na tom sejra a takovýhle věci? Z 34 z 50, 50 z 50, jahody 32. Jahody můžeme nějaký vzít. Šunku, kokos třeba vůbec nemám. Houby jsou k ničemu. Teďka aktuálně. Jahody jsem říkal, že můžu nějaký vzít, že jo? Máme málo dobrodruhů, ale... Tak vemem ty... To jsou ořechy? To jsou ořechy. Kokos za 200. To dáme dohromady. Ne, teda nedáme. Kecám, nevím počítat. Takhle, to dáme dohromady nějak, jakž takž... To je dobrá šance. Já věřím, dobrodruhům jsou velcí dobrodruzi. Hele, ale teďka už jídlo funguje. Jo, funguje, dobrý. To byl nějaký renonc. Renons, tak jo, dobrý, to funguje, takže můžeme rozšířit tu. Level up steak, máme lepší steaky, už nejsou tak tuhý, už to není jak podrážka. Můžeme rozšířit tu kuchyň tady, hoši tyhle, tady vařit teda to, fakt já vám nezávidím, pánové. Co ty naši zaměstnanci, jak jsou na tom? Všichni jsou úplně vytlemený normálně, jediný teda barman trochu jako... ne, ale dobrý, teď už je taky vytlemený, tak jo. Měli by vylevlovat, máme všechno doplněné úplně, tady se to kupí, tady jsou davy lidí, normálně, já nevím, já to nechám běžet, asi se k tomu vrátíme, až bude zase co dělat. No prosím, 1754 peněz, to je mnohem lepší, 193 prodaných drinků, pití, nápojů a 17 jídla, to není tak... To není tak dobrý, jako to bylo předtím, to jsme měli 23, ale dobrý, dá se to. Tak jo, my nebudeme startovat nový den, výzkum jsme dokoumali, polívku, začali jsme tohle, takže to je dobrý. A teď pojďme postavit tady větší kuchyň. A jak to uděláme, hele? Zbouráme asi tohle, já jsem si myslel jenom takhle, ale pravděpodobně to uděláme takhle celý. A tady dáme takhle, jenom takový výčlenek zatím, já bych to asi úplně nehrotil ještě. Ještě bych to úplně hrotil a můžeme sem dát, jak bude vypadat tohle. To není špatný, ne? Asi úplně. To by asi šlo, hele, to já nevím, to by asi šlo. Dobrý, to necháme takhle bejt. A tohle jo, potřebuji takhle. Jo, posuneme, můžeme takhle posunout, dobrá. Truhlu. Truhla musí být tak zvláštně jako... Dvě políčka, jo, takže tam musíte mít takhle dvěkrát tři políčka prostor kolem toho. Jak to uděláme? Hele, počkej, takže kitchen, máme tady tu polívku, jo, nějakou káť, máme tady další nějaký koření, počkej, to dělám blbě, takhle, to můžeme dát sem třeba, takhle, jasně, proč ne, cauldron, to můžeme dát rovnou tady. A co ještě nám chybí? Tak káč, ty bláho, to je... No a co dáme sem teda? Jako rošt? Že se nám nechce dávat úplně jako... Takhle zazdít to. Asi jako jo, dobrý, ne? To bude asi v pohodě. Tenhle stůl můžeme teda dát takhle, aby tady byl. Já bych tady přidal další, jakože ten... jo, tohle musíme dát. Tohle musíme dát. Takhle, a oni tam budou moc jít asi podle mě, a nebo to posuneme ještě, hele, ještě to posuneme, takhle boom, boom, a takhle, dobrý. A já bych tam ještě nejradši dal jeden ten stůl, že jo, ale vy můžete mít jenom jeden vlastně, no, takže to je ještě taky na prd. Dobrá, no a takhle by to asi mohlo stačit, ne? Co? Jo, to bude dobrý. Tak jo, takhle to necháme bejt a uvidíme. Něco novýho tady, tohle, super, super. Vždycky jíbo jeden to zůstane. To je nějaký záludný toho systém tady. To se možná asi, jo, hele, polívky, tak, polívky ti dáme, dobrý. I když polívky má ten druhý, nemá ten druhý polívky náhodou, Ferga, ne, Forest, ježiš, to je polívkový expert normálně, to je expert na polívky. Tak, začneme nový den.
Naši hosti máme tohle, jasně, to by bylo dobrý, kdyby tam nevyskakovalo už to v okno, jako dobrý, úžasný, já vím, děkuju. Zbytečně klikání navíc, takhle, stačí, bohatě, super. Máme spoustu dobrodruhů, můžeme si dovolit třeba tu rybu? 160, to je 8. Zkusíme naťukat takhle ty nejlepší a ještě jednoho, a to by mělo stačit, no, a co s tím 19-kovým, no. Nic asi, dobrý. 379 tyjo, na výpravu, to je masakr na ty lepší suroviny. Tak, na meníčku... Jasně, na meníčku máme rajčatovou polívku, na kterou z nějakého důvodu potřebujeme brokolici, porkovou polívku, na kterou z nějakého důvodu potřebujeme brokolici a zeleninovou polívku, na kterou z nějakého důvodu potřebujeme taky jenom brokolici. Dobrá, nevadí, nestěžuju si. Tak jo. Hoši vařej, super. Paráda. Rychlost vím. Teďka, jak máme větší kuchyň a jak musí chodit víc, tak bude dobrý jim přidat... bude dobrý jim přidat drobátko rychlost. Co nám chybí? Tohle nám chybí, okej. Okay. Brokolice nám taky začíná docházet. Tak, dobrý, jabka kupte nějaký, paráda, maso kupte taky, nežerem. Tyjo, jede to, frčí to normální hospoda, je tady na max, kdo nám vylevloval. Nancy, tady, rychlosti dáme, šup tam s tebou. Vy můžete tady ještě dělat různý jakoby priority, co se týče jako pití, uklízení, jídla a pokojů. Vy můžete mít pokoje tady, vlastně to je celý hotel tohle, jo? To ještě čeká nás, já nevím, jestli se k tomu dostaneme vůbec. To záleží, jaká bude sledovanost téhle série, ale... co mi zase chybí? Maso. Oh. Tady máte maso, tak... Jo, takže to ono... Těch věcí je tady dost, jen jsem zatím nepřišel, jakoby neměl jsem tu potřebu vůbec tu prioritu u těch servírek nastavovat. Což na druhou stranu, protože vzhledem k tomu, že nemáme vůbec druhý patro, nemáme pokoje a žádný takové věci, tak jako asi dává smysl, že jo. Dobrá, to je super, jak postupujeme ve výzkumu. Potřebujeme ten event a potřebujeme ten další event. A protože jako my se k tomu dalšímu eventu dostaneme, jo, jakože postupně, ale jo, protože tenhle den jsme měli 4 ty rare hosty a jeden gold. No, 4 a jeden a teď si vemte, že potřebujeme, potřebujeme 28 a 13, tak tohle dáme tak za tři dny třeba, 4 dny, ale tohle 28 dní to tady tak dlouho nebudeme, že jo. Potřebujeme tenhle event, ten přijde už zítra, už dneska, já nevím, je to dnes? Vypadá, že jo? Ano, to je dnes. Aha, výborně. O, to je... Ty krása, to je hospoda plná dobrodruhů. Všichni hosti byli obsloužení. Což je vtipný vlastně. Ona vám ta hra jako řekne, všichni hosti byli obsloužení, ale oni zrovna jenom přišli. Jo? Ona ta hra ví, že máme všechno potřebné k tomu, aby jsme obsloužili, ale když si říkám, že by bylo dobrý, až to proběhne, až je všechny doskutečně obsloužíte, tak aby to jako bylo, jo? Ale tyjo, hospoda plná dobrodruhů, to je paráda. To je krásný. To má být samý rytíř. Tak, pošleme tyhle dobrodruhy někam. 7 ořechů. 7 ořechů pro doktora. OK. Pošleme Sejra... Počkej, vezmeme tohle, to nám chybí. Tak, pam, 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 pam. Pam a pam. Bude stačit, jasně. A máme 4, což dáme zhruba tak 80 max dohromady. Tohle rozhodně nedáme, Sejra vezmeme, jumpiky nepotřebujeme, takže vezmeme Sejra, stačí. Dobrý, tak jo. By možná, já nevím, jak by to vypadalo, kdyby vlastně ten fakt, nebo kdyby to dobrodružství, tu cenu, ovlivňovalo množství vojáků, který tam dáte, jo? To znamená, jak to nakombinujete. Teď je ta cena fixní. Ať už tam dám, kolik tam dám. Jo, přece jenom mi přijde, že platím jako těm dobrodruhům, kteří jdou na tu akci a pro mě přinesou mi tu věc. Takže mi připadá, že to množství těch dobrodruhů, který na to pošlo, by mělo ovlivnit tu výslednou cenu.
Já, mohlo by to, mohlo, nebo teoreticky by se mohlo, by to mohlo ovlivňovat jenom ta procentuální stránka věci, že když jdeme na 100%, tak budeme platit víc, že jo, než je základní cena, když jdeme pod 100%, tak budeme od to množství procent platit méně, než je ta základní cena, nevím, šlo by to nějak takhle, a aby to bylo jako logický, že jo. Musí ta mechanika musí vycházet z něčeho a musí mít nějakou logiku v každý hře. Nemůže jen mírnix, týrnix tam prostě, to je super mechanika, tak to tam dáme, ale musí to být něčím opodstatněným. Můžeme tady dát ještě nějaký ty, jo, hele, tady dáme ještě nějaký dekorace. Pam, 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 tady dáme dekorace, tady dáme krb, máme ty, jo, ten sem nedáme. Svitky nad kotel, to asi ne, počkej, tady byl přece tohle. Jasně, dej to sem, tak dobrý. A kuchaři tady nemají okno. Tady musíme mít okno, aby se tady dalo větrat, ty bláho, ne, přece. Nějaký obraz nebo tohle. Jo, tohle by se hodilo přece jenom vařej, tak aby tady bylo někde to taky zazděný zbytečně. Tak to dáme sem, takhle, to je dobrý. A dáme sem okno takhle sem, aby se dalo vyvětrat. Super. 2300 peněz, to je krásný. Dobrý menu, co nám vylevlovalo. Nic nám nevylevlovalo? Tak proč se tam svítilo? Jakože jsme odemkli nový ty? Asi, možná. A, ne, tohle nám vylevlovalo. OK, polívky. Dobrá. Jo, to jsou jako menu, speciální menu věci. A jo, ty jídla jsou oddělený, proto je to takhle. To dřív nebylo, dřív to bylo v jednom tom chumlu, že jo? V jednom tom velkém seznamu, teď je to všechno oddělený, to znamená... To jsou speciální jídla na události a to jsou speciální, to jsou normální jídla, které podáváte. OK, dobrá, počkej, to ne, tohle. Tak, to byl event a my čekáme ještě na tenhle event, abychom měli těch 20 lidí na tohle. Paráda, další den. Zloděj! Zab ho, Johnny! Já, zahnal ho. Měl za zabít, Johnny. Už by se nevrátil. No dobrá, tak jo, my se vrátíme, jakmile tohle co bude dokončený a začneme budovat druhé patro. No výborně, takže výzkum byl dokončen, paráda, takže můžeme začít zkoumat nový bar ještě. To je taky důležitý, protože to druhý patro tam musí něco být, že jo, když nemáme bar, tak těžko říct, co tam bude. Ale můžeme mít nový poschodí, to jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Tady pak máme co, další výzkumy, výzkumníci, co nevím co je, dalších x hostů. Jasně, a tady už, ty, koukejte na ten skok, jo, 30-15, tady teda není vidět, ale taky, jako, to nebyly větší čísla. A najednou 100, 150, 100, 100, 100, ty krásu, to jde nahu, 500, ty, no, ale budete mít druhý patro už, takže tam se počítá s tím. Dobrý, já jsem... Ne, my jsme neprodali žádný jídlo, ty jo, fakt, že ne, občas jsou dny, kdy neprodáte jídlo a občas jsou dny, kdy máte výrazně... O 60 méně pití prodaných, zajímavý. A já jsem doplňoval všechny drinky, takže tak. Tady bylo 2300, 2000, tady... Oh, wait, what? Okej. Okay. Mi přijde, že nějaký sloupečky jako nekorespondujou. To zelený, jo? What? Máte jedna čára, druhá čára, třetí čára. Nula, tohle má být 4300, 4036, ta vrchní čára prej asi, a ta moje zelená je na max, takže, jo, to jsou příjmy, jo, to není zisk, jo, to jsou příjmy, okej, dobrá, chápu, dobrá, tak jo, takže, další ještě zajímavá věc, já jsem dokončil dobrodružství, ale já mám plno, a nemám to kam dát. Takže se mě to ptá, jestli chci vzít aspoň to, co můžu vzít, tedy dva kousky, anebo, jo, a vykašlat se na zbytek, anebo to nebrat. Tak já to neberu a uvidíme, co se stane. Já jsem nevěděl, že mám tolik sejrat, jo. OK, dobrá. Jahody můžem brát. Tak jo, pojďme tohlensto. A máme tady, ne, tohlensto. Wall texture, floor texture, build. Jak postavíme nový? Jak to postavíme? A, už vím, jak to postavíme. Je to ve specials. Zajímavé. Máme tady spirál. Ty vole, takovýhle to točitý schodiště. Počkej. No já jsem plánoval, že tady teda, hej, anebo to uděláme tady.
to je výborný, já nebudu muset bourat žádný ty. Ježiš, to je nápad, doktore, ty jsi normálně, ty jsi... Wow, wow. To bych tam musel dát to obrovský, protože to krásně vyplní celý ten prostor. To malý ne, tam vzniká... Kdyby to bylo na dvě políčka, že jo, široký, tak by to bylo super. Ale tohle je zajímavý schodiště takhle dát. Wow. OK. Ale to bude naprd strašně. To bude strašně naprd. Malý schodiště. Já chci velký schodiště. Počkej, tak zkusíme, ne, uděláme to jinak. Zkusíme tohle, co to zatím, co to je? Oh, to je, oh, nové tlačítko. Já to ještě nebudu prodávat. Já to jenom posunu někam. Třeba sem zatím. Dáme specials, dáme to široký. To bude teda moc, jako, i ten overlap, jo, ne, ok, dáme to sem takhle, bum. A uvidíme, jak to bude fungovat. Build. Můžeme jako nahoru. Jak se jde nahoru? Ctrl, shift, page up. Page up. Saved by page up. OK. Jo, máme na to vůbec finance. Dáme to zatím takhle, tam to nebudeme dělat. Floor texture? Já tady, jak to... Já to možná musím udělat. To je asi, OK, to asi nejde. Tak jo, tak to uděláme takhle. Bum, bum. Dobrá. Floor texture, dáme tam parkety zatím a možná... to je super. Tak jo. Takhle. A tady nám chybí, fuck. Aha, dobrá. A takhle teda vypadá, jo, to je takový divný, no. Okay. No, to schodiště je tady hodně divné, no. To je, dole to schodiště je v pohodě, jo. Dole schodiště je v pohodě, to mi nevadí. Tady je spíš blbý to, když to jde nahoru, tak tady jako budou, pff, co, uzdí. to je blbý, no. Tak počkej, můžeme to posunout, to schodiště, takhle, jakože, takhle. No, to oni tam zase nebudou moc chodit pořádně, to je taky pitomý zase, když to podíváme se nahoru. Tohle bude lepší, no, už, ale ty kráso, jako nevím. Hele, tak jo, tak víte co, zkusíme prvé to točitý schodiště a pak když tak zkusíme tam to schodiště. To prodáme. Zkusíme to takhle, uvidíme, jak to půjde. To točitý schodiště přece jenom vypadá o něco líp. Takže máme tohle, to je super. Můžeme udělat ještě, ne tohle, tohle. Ne tohle, tohle. Ne tohle, tohle. Můžeme udělat takovýhle jako věci? Jo, přece jenom jako, musí být nějaká ta. Tak, výborně. No a máme druhý patro a druhý patro budeme zase dělat příště, jo. Budeme, rozšíříme tady, uděláme nový bar, až ho někdy doskoumáme a zatím udělám stoly a takovéhle věci, to bude stát hodně peněz a zatím to tady navrhneme a postupně, až doděláme ten výzkum, tak půjdeme dál, že jo. Tady potřebujeme nový bar udělat a jo, a další kuchyň tady rychle jít přes výzkum a kuchyň, tyhle, to bude drahý normálně, ano, to bude masakr, to bude masakr, to bude chtít další servírky, což budeme mít, protože oni budou muset to nosit všechno odsaď, teda jídlo odsaď až nahoru, bar ne. Dobrá, to začneme další den a příště to budeme normálně dál stavit a rozšiřovat. Super. Z dnešního videa je tohle vše. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Tavern Master. Jako jo, ta hra je jednoduchá samozřejmě, co si budeme povídat. Není to žádný složitý simulátor hospody nebo... Já mám kapelu plnou už mimochodem. Nějaký extrémně komplikovaný tycoon, který potrápí vaše mozkové závity. Je to velmi jednoduchá, místy možná mi to připadá lehce mobilní jo, hra, ale má svý kouzlo, za ty peníze 15 euro je to možná moc, 10 euro by tomu slušelo asi víc zřejmě. Těch hodin do toho dáte víc, ale ne asi z důvodu, protože by ta hra byla tak jako
propracovaná, ale spíš z důvodu prostě, protože ten, třeba ten výzkum bude trvat dlouho, jo, vemte si, tady musíte 500, 200, 150, jo, takovýhle věci, takže ta hra taky si myslím nemá úplně příliš velkou znovu hratelnost. Jo, jednou to dohrajete a dobrý asi. Asi nemusíte řešit dál. My, jako to je můj dojem zatím takovej. Takže nakupujte s rozvahou, jestli budete kupovat. Počkal bych na slevu osobně. A vy počkáte na další video, protože z dnešního je to všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali video ze hry Tavern Master. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.